tak speciálně pro Rendu z Brna. Dnes po dlouhé době služba na voze 15T, Teon 9217, linka 18, pořadí 4. Máme otevřeno, budu muset lézt po žebříku. Tak, to bude video jak Černoch v tunelu. A jsme nahoře. Tak. Ani nevím, jestli při vypnutém řízení funguje osvětlení kabiny. Protože už jsem ho dlouho neměl, 15T, tak ho musím najít. Nefunguje. Tak zapneme baterku. Pořád to nefunguje. A už nám tramvaj startuje. Já. Nadřazený řízení Apex. Abychom se mohli možná rozsvítit. Už to jde. Takže už sypíme. Apex už na běh. Novej. Nadřazený řízení taky. Tak. Tramvaj nepřipravena. Tak ji připravíme. Takže tady dáme zapnuto. A můžeme dát i trakci. Tím se nám automaticky spustilo to salon. Tak. A připravíme tramvaj. Je, hele, co nám všechno vypíše. Otevřený kryt zadního stanoviště. Tam půjdu potom. Blokování jízdy je, protože jsou otevřené dveře. Dveře zavřu buď tlačítkem, anebo vykopením páky. Dveře jsou zavřené, blokování zmizelo, dám si tam černý pozadí, protože ho mám radši. Zkoušíme kolejovky. Můžeme vyrazit. Takže tramvaj jede, je to dobrý. Pak je tady taková užitečná kontrolka nebo přepínáček, jmenuje se to test signálek. Když to zmáčknu jednou, tak se mi to tady všechno prosvětlí jako vánoční stromeček. Ještě jednou, abyste to viděli, všechno se to prosvětlí jako vánoční stromeček. A ještě to má jednu funkci, ale tu vám ukážu za chvilku. Nejdřív je potřeba se nakódovat. Takže protože výjezdový kód je stejný jako linka 18, tak tam rovnou zadáme linku 18, to je 0318, protože nestavíme na Prašném mostě. Orientace taky 0318 a sem 18 a teď nevím kolikáta, 400 jako Pankrát, 04 jako pořadí. Tak. Linka 18, směr Petřiny. Vlak 18404 přihlášen. Tak a teď vám ukážu, jak
jak funguje jinak kontrolka test signálek, když ji podržím, tak nejenom, že se mi to tady rozsvítí všechno, ale rozezvučí se komplet celý vůz a začne blikat všechno, co tady je, a tak dobře poznám, že tady něco není. Svítí úplně všechno, tramvaj je nakódovaná, 18 Petřiny. Všechno bliká. Dveře svítí, bzučí, čudlíky svítí. A protože bychom z toho za chvilku zcvokli tady, kdyby to dělali všichni, tak to tím stisknutím zase zruším. Tak. Zavřu si dveře. Jenom si je uvolním. Zkusím jít na obchůzku. Rozsvítím si salonu. A jdeme se podívat do vozu. Kdyby se nám zhodnou náhodou zabustit. VT. VT 15. Zevnitř. Funguje. Funguje. Venkem. Teď hele, jo, jsou tu dva displeje. Je to proto, když se otevřou dveře. Když se otevřou dveře, tak na tom horním displeji to překraje kus názvu. Proto jsou tu dva displeje. Takže když si otevřu dveře, tak se mi přepne ten transparent a zobrazuje číslo linky takhle. A když k tomu otevřu i ty druhé dveře, tak už se to tam nevejde a bude to takhle hezky rolovat. Tak. Teď se jdu zbavit té výhružní hlášky, že máme otevřený kryt zadního stanoviště. Fungujou. Fungujou. Já jsem si nechal kličku dopředu, takže vám to neukážu. Protože na filmování nejsem zvyklý, tak jsem trošku roztržitej. Takže si můžeme aspoň projít celý vůz 15. odzadu dopředu. Si udělal v kabině bordel, ten já si pak uklidím, utřeju kličku, ještě se na to podíváme, jak to bliká. A protože skleróza je základ turistiky, tak zase celým vozem dozadu. V zadní krabičce, tady jsem se nezastavil, není nic nezvyklýho. Dělo zavření dveří, tady se zvoní, uvolnění dveří, tady je možný cvakat směrovky, tady nechám stěrač, velký je tady záchranná brzda a ovládání jízdy, tři polohy dopředu, tři dozadu a nouzová brzda. Tak, zavřu krabičku. Že tam na mě nebude výhružně nic malovat. Tak. Obejdu si tramvaj.
Tady máme lávku, na který se opravuje 15. To je na 17. koli, na 18. koli je stará lávka na téčka. Tady je moje tramvaj dneska 92.17. Musím se trošku ohnout, je to tady malý. Všechno bliká, je to dobrý. Poziční diodky nesvítí, protože jsem se ještě nedosvítil osvětlení noční. Ale to dám dokupy, až přijdu dopředu. Tak, všechno svítí. Spodní diodky jsou pro denní osvětlení.